tomhle světě jste buď lovec nebo kuřič. A to je krásný den. Zašel jsem si do obchodu si koupit nějaký ty zbraně. A co to je za zvuky? Spadnul jsem se, že... au! A spálil jsem se. Zombík? Já ti ukážu, co to tady blbej. Jau! Tak ti neukážu. Jsem dobře namakanej. Proto tak dobře skáču. Zdechni! Jo. Sakra. Škoda, že nemůžu skákat tak dobře ve vodě. Abych se zase nespálil. Jo, hledal jsem náboje a když jsem přišel dom, tak jsem našel pár nábojů. Pár. Do odstřelovačky nemám. Do brokovnice se mu tam nějaký se najdou. Oh, lopata. Jo. No já na vás počkám, než se usadete někam jít. No tak. Spídu. Tam je Tatra, co s ní je? Vím já. Necháme, ať nemá textury. Nemá to svoje namakání. Jo, ale jídlo tady je. Zem, žij, ty taky. Jste tady dvě, abyste mohli žít. Nechám vás dvě žít. Mám chuť spát. Ale, no. Ale skoupovat pořád můžu. Už jste sem usrali jít? Tak já k vám jdu? Tak tady jste. Tady jste. No tak pojďte si pro mě, chutnám dobře, jasná. No, ale já nejsem žádnej špeč. Já jsem jen sval. Já. Tak dělejte. O, tak vás se tady vyrojilo. No jo, já. Já jsem hodnej tatíček. Potvory hnu.
moc dobře střílet, ale neumím. Nejsem. Mně to vlastně jedno. Ha, tady na mě nemůžete, pitomačci. Jo, nemůžete. Ne? Zapálíte se stejně, pitomačci. Ha, tomuhle se říká karma. Zdar. Ty máš tak dobrý meč. Tak pojď, Paťa. Ty jsi musel být bohatá rodina. Přebiju, protože nevadí, když přebijím. Zkusím tu turetu. Funguje? Trefil jsem se. Uchyle. No chce mě přebít, prosím vás, hudáci. Milášci, pojďte. Nejsího tatíčko. Je hodnej. Už ho vidíte, ne? Musím zalíst domů. A nebo ne. Všechny věci, ale odletět. Nezvládnu to. Nikdy. Je tady hodně, musím pryč. A nebo ne, já nevím. Já mám doma zombíka. Tady není moc věcí. Všechno důležitý. Kanistr. Nějaká brokovnice. Ne, já chci M4, kde je moje M4?
Tady je moje M4. Musím vzít ještě karabinu. Kde je moje karabina? Tam. Akáčko. Mačetu místo meče. M4 místo bot. Počkat. Mám plnej. Inventář. Dám. Vyprázdním si třeba vůru. A ještě tam dám stejky. A zkombinuju si to. Snad to dělám správně. Je. Přeživší trošku umí. Co je ještě důležitý? Alfu? Nějakou tu odstřelovačku. Mizím! Jdu špatně. Mám nějaký bloky. No. Moc nadějně to nevypadá. Jo, jdu do svýho hangáru. Jsem špatnou cestou. Jsem osel. Ujedu dodávkou. Pryč, dodávkou. Nevidíme dodávkou. Ale už jsem u letadla. No tak. Já jsem si tady. Prázdnou rukou.